zprávy v televizi. Původně je prý, ale měli hlásit nějaký slizy. Miloš Prýva je nejlepší, plyně mluví a navíc každý jiný hlasa tam ty zprávy prostě skurví. Takže jsme viděli Prýmu v televizi, rozhodně ne však proto, že by náš program byl v krizi. Každá hláška pana Prýmy prostě skvělá, je za to super. Ty jsi to věděl, ty jsi tam hlásil.